Proč jsem si takovýhle úkol vůbec dával? Necpí se mi sem. OK, jak myslíš? Předběhnul mě ve frontě na rohlíky. Tvoje chyba. Ej. A jsem první. Také se to dělá. Takže čučeli, máme jméno Kala, vás vítám u dalšího videa z GTAčka. Tentokrát tady máme opět takovou malinko challenge, takovou malinko něco jiného, než možná v GTAčku běžně vidíte. Mimochodem máme tady nádherný ráno a můžeme se tady kochat výhledem na Maze Bank. Každopádně Franklin vypadá to, že se probudil do skvělý nálady a proto tady tu loužit. Neptejte se, kde se tam vzal, jo, tady pod střechou, neptejte se, kde se tam vzal. A rozhodně s tím nemám nic společného. Každopádně dneska tady máme tohleto. Tenhle ten bugger, který se jmenuje Dozer, nevím proč mě to přijde malinko vtip. Oh shit. Aha. Lidi, já vám musím říct jednu věc, já to tady mám už chvilku připravený na to, že zapnu natáčení. A já jsem s tím bagrem ještě nejel. A víte, dnešní video je plán, že budem ujíždět s různýma šílenýma vozidlama policajtům a... Ono to vůbec nejede. Co jsem si to dal za výzvu? Víte co, aspoň můžem masakrovat lidi. Počkat, přimáčni ho! Ne! Sakra! Oh yes! Oh yes, to je on. Oh, podívejte se, jak se mi snaží utíct! Co to je tohleto? Sakra! Víte co, já bych chtěl zkusit tohle. Můžu to rozmáčknout? Nejde to. Tak zkusíme aspoň auto. Ještě mě zajímala jedna věc. Aj! Oh, ale tohle je mega! To je mega, lidi, víte co? To ještě není ten, jako ta regulární challenge. Pravděpodobně to v ní propukne za chvíli, až dostanem víc hvězdíček. Tak jo, pojď ke mně, pojď ke mně. Jsem na to přip... Oh, ne, musíme si nastavit, musíme si to dát tak, aby po nás nemohli střílet. Teď. Počkejte, my jsme s tím nic neudělali. Tak dobře. Teď s tím něco uděláme, lidi. Pojďme. Oh, yes. Oh, yes, tohle to je vše, přesně to, co mi v GTAčku stačí, lidi. Bugger. O, je můj sen. Wow, ale je to lepší, než jsem si myslel. Sakra, tyhle ty to nepřehodilo na střechu. A to je mega, podívejte se, jak to fakt je. O, ne, oni, o ne. Dobře, v tuhle tu chvíli se z toho stává ta challenge, o kterých jsem mluvil na začátku. Máme 3 hvězdičky a to už je prostě sakra moc, jo. Takže nevím, jakým způsobem to budeme řešit, asi budeme prostě, pojedeme prostě dál a budeme, pojedeme stále s tebou, protože víme, kam cesty vedou, ale to není to, co jsem chtěl říct. Protože my bohužel moc nevíme, kam cesty vedou a nevím, jak tohle to mám jako řešit, protože ty policajti jsou prostě strašně vtíraví a já nejsem úplně schopný jim tady s tím ujet, protože oni mě prostě tady budou otravovat do já nevím jak dlouho, já bych je zamáčknul do té země, lidi. Počkejte, já to tam níž a teďka ho zvednu. Oh, kombo. Sakra, převrať ho to zpátky. To je strašný, to je peklo. Proč jsem si takovýhle úkol vůbec dával? Já je vždycky převrátím zpátky. Počkejte, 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 tady je naše getaway. Lidi, mám skvělý nápad. Necpí se mi sem, OK, jak myslíš? Předběhnul mě ve frontě na rohlíky. Tvoje chyba. Máslo ve slevě, tak to ne. Ej. A jsem první, také se to dělá. Tak jo, budeme muset asi... bohužel je mezi náma plot. Je mi strašně líto. Jo, já si budu muset to nastavit takhle před sebe, aby po mně nemohli střívet. To je takový docela dobrý kryt, jo, že takhle zepředu nejste pak vidět, když to před sebou máte. A to je docela dobrý. Já teďka úplně nevím, jako co by byla nejlepší taktika. Asi to prostě vezmem v kanionu, jelikož to je pro trapáky jako stvořený a myslím si, že to by mohlo fungovat. Já jsem si vzpomněl ještě, že když my se otočíme. Ono tohle bude možná stačit. Popravdě tohle nebylo úplně jako v plánu, ale... Já jsem zaslech pane strážníku, že je tady nějaký problém. Ale myslím si, že bugger by ho mohl milé rád vyřešit. Ono ho to nezabilo, lidi. Počkejte tohle. Woo! Vyhodil jsem ho, viděli jste to, on fakt v tom byl. Fakt v tom byl na chvilku. Tak to je, co to je tamhle za vozidlo? Co to je tamhle za, ne. Pojď. Ono by tohle to bylo docela dobrý, ale
Ono to nemá asi dostatek síly na některé věci a beru zpět lidi. Na tohle to bude potřeba slušná síla a lidi, wow, co se to tady děje, co to tady s tou hrou dělám? Svědí mi popravdě teďka něco úplně nejvíc na nose a já to nemůžu pustit, ok, můžu to pustit, dobře, tak jo. Co budu s ním, co s tebou, kámo, já vím, tvoje prohřešky jsou prostě moc velký, asi tě budu muset zahodit, hele. To nebylo podle mých představ, ale dobře. Vlak! Najedem na vlak! To určitě půjde. Samozřejmě, jak to vidíte, tak naše šance na to, že bychom ujeli, jsou obrovský a rozhodně to tady vypadá na to, že bychom každou vteřinku jim mohli ujet. To je strašný. O, on vystoupil. Opustil vozidlo, to se nedělá. Co byste dělali, když by... Oh my god, co se děje? Já jsem fakt přejel. O, ne, my máme malý životy, podívejte na to, lidi. To vypadá jako náš konec. To nevypadá moc dobře. Jeď. O, dobře jsem ho tam nechal. Končej takhle, neumějí se přetočit, že ne? Nejlepší je jak... O, oni vylezou. Jo, to jsou... Hele, podívejte ty lidi, ty policajti, co za náma běžej. Tak to jsou ty, co jsme převrátili. Tak počkejte, já jim přidám kámoše. O, asi nepři... Ojojoj, tady to je. Počkejte, nenajďte mi tam, já tam nechci jet. Také matoucí zatáčka a tyka tam najedu. Ty podívejte, jak jsou chytrý, typo. O, tak dobře, nejsou. Ale jak úplně je napadlo, že bych tam mohl jet. Počkejte. Napadla mě super věc. Já si tady také stoupnu. A budu takový ten, hele kámo, tady tudy neprojedeš, jo? Vytlačit je. Oh ne. Budeme si muset dát před nás štít. Počkejte, schválně když si dáme first person. Jo, tak takhle. To je možná tohleto lepší. Protože vidíme dobře, jako jestli po nás můžou střílet nebo ne. O, možná to není lepší, protože zase nemám moc rozhled. Skvělé, tak pojďme. Teďka ti ukážu, jak se to dělá u nás. Hudu, wow! Oh shit, zabili nás. Jo lidi, sotva jsem si začal užívat a zabili nás. Tohle to bylo rychlejší, než jsem čekal. O, lidi, našel jsem tu libovou plachetnici. O, tak to je fakt hezká. Můžu řídit. Lidi, původní plán bylo vzít ponorku. Ale my budeme muset asi chvilku to tady prostě prohlížet. Ale tak to je strašný. Můj sen bylo, nebo nebylo, ale skvělý by bylo mít takovouhle plachetnici. Ale je to strašně pomalý. Dopředu už ne. Ale to nesmíte brát, asi by bylo lepší si vzít ten člun, i když tohle je takový jako prostě hezčí. Tady by se měla někde údajně nacházet ponorka, ale... mě hra už zradila tolikrát v takových těch věcech, že já už nevěřím vůbec ničemu. A... Nope. Ne, tady taky není. Tak fajn. Počkejte. O, ne! Miliardář může si dovolit jachtu, ale ne. Prostě musíme tady skákat tady do té stoky, co tady. Já si spíš vezmu tenhle ten motorový člun, jakož to je... Jo, vraž do toho hlavou, skvěle. Protože to je docela rychlý a myslím si, že s tím máme i nějakou šanci. Takže já si na to nastoupím. S tím by to mohlo být taky sranda, to si myslím, že by mohlo být dobrý docela. A ještě tady prohlídnu, jestli tady nemáme ponorku. Jakož docela by mě zajímaly jejich reakce na to, když se prostě najednou... Tam týpkovi asi vadí, že se mu sebral jeho člun. Bohužel, nezájem. Jo, tohle je ten bojový, ten mývají většinou ty svat jednotky. Ale řekl bych, že tu není. Tak jo, dobře, nevadí, vůbec nevadí, nevšímáme si toho. A já si myslím, že bych začal rovnou tady v té zátoce s tou challenge. Máme 3 hvězdičky teda, ještě máme na mapě waypoint, což by mě znervozňovalo a vás možná taky. Takže já to dám pryč a schválně, jak rychle jim dojde, že jsem na vodě. Já si myslím, že jim to nebude dlouho trvat. Stejně jako většinou. Máme vrtulník za zadkem.
který kouká na opačnou stranu. Což nic víc si přát asi ani nemůžeme. A jako jo? Já, ou. Zrovna jsem chtěl říct. Nádhera. Probíhá to líp, než jsem čekal. O, a co to tady je? To jsou lodě, který po nás budou střílet. Výhoda je, že tady nám prostě neprostřelejí gumu nebo něco takového. Takže bychom měli mít větší výdrž. Bohužel tady můžou střílet přímo do nás. Přímo do našeho těla a to není příjemný. Ale zase výhoda je teda jako, že jim ujedem za pár vteřin. Zdravím, pozdravujte tam někde vzadu, mějte se tam pěkně a já... Jestli jsou tak slepí, že mě neviděj. O ne, vrtulník, to už ne na startu, tak rychle, abych mu ujel. Zkusíme jet šikmo. Jo, ty... Jo, co to tady je? O, to jsou lidi, zdravím, pěknou dovolenou přeju, bohužel mám za zadkem vrtulník, tak už tak zdržte, jo. Ale jo, to je fajn, tady s tím skúterem se to dá, jo. Plachetnice. To mi připomíná, že v onlineu plachetnice nejsou. To je škoda, lidi, to je škoda. Nebo aspoň myslím, nechci kecat blbosti zase. Ale mám pocit, že se minimálně není vidět, jako že by takhle měli, jakože lidi, prostě, že byste ji viděli normálně, že by se tady spavnovala, že by se spavnovala v těch docích nebo v tom přístavu, nebo jak to mám říct. To je škoda a asi to má jako důvod, no, ale... dobře, 3 hvězdičky jsme zvládli a bylo to, přišlo mi to popravdě docela dost kam to jedem? Tohle mě teda popravdě docela zajímá. Co chtěl bych doříct teda to, co jsem chtěl. Přišlo mi to teda docela easy. Oho, tak jo, tohle rozhodně využijem, ale jen tak jako začátku, protože on není úplně vůči těm... Nebo nevím, jestli bych to tak měl říkat, jestli to je vůbec dává smysl takhle říkat, ale není vůči těm policajtům úplně fér se schovávat takhle pod zemí, jakože vás nemůžou najít. Takže to nebudem dělat, jo. A já tady zkusím na nás nabejtit, tady ke mně, aby si mysleli, že jsem tady, jo. Takže tady na sebe nalákám. Ještě chvilku si tady počilujem, můžu zatrobit. Já tady na ně budu trobit, ono to není moc slyšet, ono to má docela potichý to trobení. Já se těším, až tady vykouknou ty policajti. Zatím po nás střílí jen helikoptéry. Jo, oni jsou tamhle, je, tak toho jsem si vůbec nevšiml, no tak zdarec. Teďka vůbec nemají šajna podle mě, kam tohle to vede. Počkat, vidíte tu teč... Ne. Ta tečka na té mapě je auto. Ve mně úplně hrko, tady proti nám pojede člun. Naštěstí ne, naštěstí, tak to je v klídku. To jsou všechno čluny, už vidím... Venku. Ale proti nám tady něco se řítí. To už asi nebude člun. Jo, to byla loď, no. Už nás masakrujou, bohužel střílej do mě. Nesmíme jezdit blízko břehu, jelikož ty svat nejsou jako úplně přátelský. No. Tohle vypadá už jako daleko těžší, než to, co jsme dělali před chvilkou. 4 hvězdičky jsou víc jak 3. Je to bohužel malinko znát. Nevím, jak bych je mohl setřást, možná, že bychom mohli zkusit to tou mezerou. Tady se zase bohužel blížím tady k té lodi, což je prostě špatný. Já si to uvědomuju. Podívejte těch aut, co tam stojí na místě, jo. Ty lodě, o, on tam jela loď? Viděli jste to? Tam, kde jsme byli předtím před chvílí. To ani nevím, že tam takhle může něco jet. Jsem docela překvapený. Skokánek, ten si vezmu. Nebo moc, o, on si vezme asi spíš mě, dobře, tak jo, můžu být, o, to je docela matoucí, jak tady hodně lidí jezdí na tom, ne, ale oni mě poznají, to je škoda. Máme pořád za zadkem dva vrtulníky, což je hodně, jo, když vás ztratí jeden, pořád je zavávan druhej, lítají teda dost nebezpečně blízko, myslím si, že bych jim sebral licenci, jo, dá se jim ujet. Řekl bych, že jsme čím dál víc, čím dál. Ale nejsme. Už jsou zase za mnou. Jo, to bude těžký, jestli třeba. To budeme muset udělat nějakou kulišárnu na ně. Tak jo, teď budeme mít čas, oni by nás mohli na chviličku ztratit, no spíš ne. A zkusíme využít toho, co jsme tamhle objevili, jo, jakož jsme toho nemohli zatím moc využít, nebo tam to bylo jako tak pro zábavu víceméně, jo, to nám bylo naprosto k ničemu, jelikož oni nás hnedka objevili. Takže toto teďka zkusíme, proč ne? Já jsem docela zvědavý, jestli to může vůbec vám nějak ve hře pomoct tohleto. Jelikož teď by mě měli ztratit. Teď už nemůžou vědět, že tady jsem. Už to nevědí. Teď přišla ta chvíle.
A co teď? Oni nejspíš, pokud jsou chytří, tak ten vrtulník nám poletí tady do té oblasti, kde se z toho vylítává. Vyjíždí. Když potom tak přemýšlím, skvělý by bylo, kdyby jsme tady zůstali. Jelikož to si myslím, že bychom dali. Ale já bych možná, jelikož to není úplně jako dobrý takhle ujíždět, jelikož to zvládne každej, že jo. Ale lidi, oni jsou chytrý. Musíme jít zpátky, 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 už sem něco přijíždí. Oni to uvidějí, že jsme tady. Zpátky, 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 jeď. Musíme zajet za roh. Oni by nás našli. Oni by nás našli, tyjo. Lidi jsou chytrý, ale ne zas tak, jelikož proč se mne zajeli lodí, možná, že to není bezpečný, nebo ty jejich lodi jsou docela, já si to možná neuvědomuji, a ty jejich lodě jsou docela velký na to, ale asi ne zas tak, jo. Tak jo, lidi, když jsem tak jel, tak jsem tak nějak přemýšlel o životě a napadlo mě, viděli jste někdy v obchodě, že by tam měli, víte, vždycky je tam taková ta značka, že tam třeba nemáte, já nevím, jezdit na skateu, nebo že tam nemáte nosit zbraně, nebo, já nevím, jíst zmrzlinu, nebo víte co, víte o čem tady mluvím, jo? A tak mě napadlo, zajímalo by mě, jestli je někde zákaz točení fidget spinnerů. To by mě vážně zajímalo, to je teďka věc, co by mě nejvíc zajímala v životě. Protože to je úplně a já nemůžu najít dobrý letadlo, asi si budu muset vzít tady ten tryskáč. Asi si budu muset vzít tenhle ten tryskáč. Prosím, nezabíjejte mě, já jsem přátelský. Tohle, co se zabavuje v zájmu Minicles gangu, protože my to potřebujeme. Je tam spoustu místa pro všechny. Vezu to do Afriky na jídlo. Tak pojďme, pusťte mě. Vy rasisti. Oh, yes, jedem. Teď to budu moc zvednout. A máme 3 hvězdičky. Jo, to je dobrý. Zkusíme uletět s normálně s letadlem, prostě budeme lítat nad městem a zkusíme, jestli to je prostě reálný. Pak si prostě zkusíme, když tak zvednout hvězdičku, když to bude v pohodě, jo? Jo, myslím si, že to je v pohodě. 3 hvězdičky jsou strašně easy, jo, s tím ulítnete všude. Je možnost, že nás uvidějí, protože řekli, že nejsme úplně nenápadný, jo? A tam je vrtulník, takže já to také švihnu do zatáčky malinko. Ale myslím si, že to je v pohodě. Myslím si, že tohle prostě by neměl být problém. Nevidím vrtulník, nikde nevidím vrtulník. On se nemůže jen tak objevit, nebo dobře, může se objevit, ale neměl by se objevovat jen tak, jo. A jo, já si myslím, že to je sakra dobrý. Teď to musí skončit, teď. Tak jo, dáme si to znova, fugitive. Já do toho budu muset malinko šlápnout. Fugitive. Aby jsme nespadli. Ještě jednu hvězdičku chci. Ještě jednu hvězdičku. Fugitive. Tak jo, máme 4 hvězdičky nad městem. A uvidíme, jestli se letadlem dá fakt tak snadno ulítnout, jak si myslím. Tamhle teda nepoletíme, chtěl jsem dát nějaký stanty mezi hlavníma budovama, ale dobře. Zkusíme letět třeba sem. Tady nikdo ne... O, tamhle je taky dobře. Jestli nám poletí helikoptéra ještě tady zepředu, tak už jako to už bude moc. To už bude moc, už po nás jdou snad 3, jsem viděl. A to stačí lidi. Mohli bychom potom předstírat naši smrt, že jsme spadli a skočit do jezírka, to bychom mohli zvládnout. To bychom mohli zvládnout. A tyjo, jestli dáme 4. Lidi, to je šívený, jestli dáme 4 takhle v klídku, oni nás neviděli, jo. Ono, já jsem si to neuvědomil, ale vy takhle můžete úplně strašně nádherně kličkovat mezi nima. Vy je vidíte předem. Což je jedně dobře. A teď tam to musí skončit už. Už to máme fakt dlouho ten... O, ne, je blízko za náma. Už to máme dlouho ten poplach. Teď to O, ne, tam je další. To lidi, začíná to být čím dál více brutální. Čím dál víc se bojím, že nás prostě už uvidějí a zvládli jsme to. Jo? Fugit. Takže dáme si další, lidi. Tohle je příliš na jednoho muže, na jednoho člověka zadávat hacky a přitom ještě letět, jo, tak dobře. Fugitive. Myslím, že si vedu dobře.
Fuky ti ve... Oh yeah, 5 hvězdiček. Tak jo, ještě bychom mohli zkusit přistát třeba na Maze Bank, co? To si myslím, že bychom mohli zvládnout. Oh yeah. Ale možná někdy příště, jo, já jenom takový stantík tady dám. Měl jsem vás rád. Tohle by křídla za chvíli urvalo podle mě, kdyby pustili, ne, dobře, to bych asi nezvlítnul, ale asi bychom tím za chvilku to letadlo si myslím, že docela malinko zničili, ale v GTAčku je to v pohodě, nikdo si nestěžuje. Víte co, když jsme takový nabůstěnej frajer, tak proč bychom neletěli jako letí to letadlo, zkusíme se podívat kam letí. My ho asi nedolítneme, co? My nejsme zase tak rychlí, když potom tak přemýšlím. A lidi, já jsem si asi neuvědomil, já to GTAčko hraju sice dlouho, ale neuvědomil jsem si jednu věc, že to je sakra strašně lehký. Že je strašně lehký ujet policajtům prostě letadlem, uletět. A já jsem měl teď nevím, tady to nebylo, to bylo jinde. Ale měli jsme tady někde vyhlídnutý takový bazén, nebo takový jezero, v parku to bylo, nebo v něčem takovým, kam jsem chtěl zahučet tím letadlem. Ale ne, tam je ještě lepší. Tamhle to vypadá, že je ještě lepší. No. Já bych chtěl totiž nafejkovat naši smrt, víte co, aby jsme prostě zajistili si, já nevím, klídek, jo, aby prostě po nás nikdo nešel už. Tohle to není voda, ne, tamhle. Je to voda? Je to, on po nás nikdo nejde. To je voda. Pořád nevidím, nechci být rasista, pořád vidím jen černou šmouhu prostě. Nemůžem tomu věřit, lidi. Musíme, už není čas, prostě už po nás jdou. Dobře, rozumím, my nemáme padák. OK, my nemáme padák, nevadí. Uděláme to jinak, prostě se hodně zvedneme do vejšky, poletíme nahoru a pak poletíme prudce dolů, jo? Pojďme, teďka dolů. OK. Myslím si, že nikdo nepozná, že ta smrt byla fake. Protože nebyla. Lidi, ono tady, já nevím, jestli na mě spadlo to letadlo, nebo jestli to je jen tím singlem, jestli mě to zabije z té velké vejšky, z té vody, ta voda, já nevím, já jsem si myslel popravdě, že když skočíte do vody z jakýkoliv vejšky, takže musíte přežít, takhle to je v onlineu, jo, a já hraju převážně online. Teda v poslední době už tolik ne, co se koukám do toho isingu, protože mě to docela baví, když si vlastně všímám všeho toho, co v onlineu je, nebo spíš není, a co v singlu je. A je v tom docela rozdíl, musím říct, jo, vy si říkáte, že v tom je ten můťák, ale třeba vy co to nehrajete, že jo. Ale ono toho je hodně, jako hodně změněnýho, už jenom na té ovladatelnosti je spoustu věcí, co se nedá dělat. Každopádně vám děkuji, že jste se dneska koukali, pokud se vám dnešní videjko líbilo, určitě hodnoťte lajkem, chatterem, případně můžete napsat, jestli byste chtěli další části tady z toho, nebo jestli máte nějaký nápady na další vozidla, který bychom mohli dát. Pro dnešní notifikace zdravím Marka Mudraka, děkuji moc, kámo, že máš zaplý notifikace, a pokud byste chtěli notifikace taky, tak si je stačí zapnout, dát video komentář a já se s vámi učím, uděl se další videj zatím, čau čau. Hej, nezapomeňte taky dát odběr na můj druhý kanál Tom Rabas, kde natáčím šílený vlogy a spoustu dalšího.